To je píčovina, jak se to vždycky přepne bez toho, abych já se nestínu prostě přemístit tam, kde potřebuji bejt. To nejde, ty píčo, ty musíš prostě 5 minut tady tancovat bez jedinýho hitu na obrazovce, se konstantně se tě snaží něco trefit. Protože ta posraná hlava má takovej bullet sponge, který je limitovaný tím, že se odráží jenom jedna za sekundu. To je fakt joke, kolik máš životů. Aspoň u toho doka jsem tam mohl nasolit to DPS, když jsem to podrtil, ale tady není tato proměna vůbec. Lazy boss fight, pussy ass devs, retard ty vole línej, kámo, oproti prvnímu dílu zlenivěl jak svině na těch boss fightech. Kurva! Oh můj bože. Hell, 4, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4. Co to je, bráško? Hail to the king, baby. Yes! Vykuste mi péro, každý jeden pleb v tomhle tom posraném chatu dostane permu! Kdo pochyboval, dostane permu! Ty kokot! To je ono, let's go. To píče, jaký já jsem God Gamer. Občas překvapím sám sebe tím, jaký God Gamer jsem. Je, Tony Salieri, vítám vás! Let's go, Pepa Gamer dropnul 20 gifted subů, ty kokot! Let's go. Dizendejík za 150 korun. 20 za 10 měsíců, děkuju. A prdel pozná středověk.
Já neverím. Jsem zpátky s vámi, díky, že si na mě počkal Pípohety, plus jedna. MHS proudly presents Radio Kappa. Hello Twitch chat. Hello Twitch chat. Okay, tohle je za odměnu. Máte jich z 10 gifted subů, rádo bych rádi díky za stovečku. Děkuju, byli jste skvělé publikum, boys. Až na plebs, ty nesnáším. Ale byli jste skvělé publikum, můžeme pokračovat. Ne, oni jsou Ugandani zpátky. Do it, Dad. Yeah. Jak se mu mám vyhnout? Never lucky, baby rage. Baby rage. Never lucky. Baby rage. Baby rage. Doslova nikdy nemám štěstí. Děkuji Svejdici za gifted suba, Detroxík za dva gifted suby. Děkuji chlapci a děvčata. Vyhraju znova. Já jsem kretén. To je píčovina, tenhle proskok. Ty vole, co to zase je? Dobrá práce, pane Pepe Jan. Jak tam mám jako... Ani The Devil v Cupheadech nebyl tak těžký. Boy next door. Yeah, that's pretty true. That's true. Yeah, that's true. That's pretty true. That's pretty true. I mean, that's true. Come on. Yeah. Let's go. That's true. That's fucking true. That's how it is, dude. Děkuji. Já nevím, jak to prolítnout tam. Kurva. Skoro. NIM HS proudly presents Radio Kappa. Hello Twitch chat. Did you guys know that Forsen loves stereo effects on cancer music? Follow the snow chugger. Clap your hands to the side you're hearing. Type pog champ when it's centered. To píči. Jinak bolí malíček z tým klávesy vpravo. Já to měl! Já jsem kripl. Jirosté, díky za novýho soba, vítej tady v klubu Table Smasherů. Kerry, díky za roční. Batyrene, díky za 200 korun. RBF, díky za 2 měsíce. Citronová, díky za 5. Oh my god, Forsen just missed me, so.
Never lucky, baby rage. Baby rage. Never lucky. Baby rage. Yes, mám to čet. Tam je zas Ugandan. Tam jsou dva Ugandani. Hej, to je sračka. Hej, do prdele. Já nemám triple jump. To nejde. Chat spam 30%. Ty vole! Chci skočit zpátky, to je píčovina, to ti nevyjde. To ti nevyjde, bráško, tam nemůžeš skočit zpátky, to je píčovina, to neprolítneš. O můj bože! Doleva, do... Tak tý hře jebe, kámo. Ten def je úplnej kripl. Ty pičo, to co tam po mně chce? Děkuju, pane Threeman, za 500 korun českých, děkuju, pane. Hello Twitch chat. Did you guys know that Forsen loves stereo effects on cancer music? Follow the snow chugger. Clap your hands to the side you're hearing. Type pog champ when it's centered. Fuuu! Tenhle teleskok nenávidím, tenhle vždycky poseru, když to je takhle úzký slide. Tohle vždycky pojebu, tohle nedám. Tady chcípnu, protože... Never lucky, baby rage. Baby rage. Never lucky. Baby rage. Kevin, do you have a Hearthstone coach? Kevin's the guy who tells you all the plays and stuff. Yeah. Pičovina. Oh my god, you're so lucky. Ty pičo. Good game. Měl by si napít, abys neupadl do kómatu, Omidok v pás CTC. Shit in my ass.
Ty vole, já tak nesnáším ty cik-cak pády, kurva, to je taková mrtka v téhle hře. Chat, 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 chat. Hello Twitch chat. To vůbec není vtipný chat. Follow the snow chugger. Clap your hands to the side you're hearing. Type pog champ when it's centered. Co jsem to udělal? Never lucky, baby rage. Baby rage. Never lucky. Baby rage. Kevin? Kevin? Do you have a Hearthstone coach, don't you? Kevin's the guy who tells you all the plays to make, doesn't he? Yeah. Oh my god, you're a gifted sama. My greeting. Good game. Radio Kappa. Píča, já to nepřeskočím. Tohle je tak rychlý prostě, jak tam musíš ty doslova prostě fakt během v rámci půl vteřiny, ty musíš třikrát předsvaknout klávesu. To je normálně na úrovni nadlidských reflexů, už tyhle píčoviny, které tady fucco. Použij double jump. Oh! Proč mě to nenapadlo, ty vole, do té doby, dokud to tenhle genius nenapsal. Skoro. Oh my god. Punish! Zero six. Forsen boys. Yes! 06. Forsen. Forsen. Well met. Forsen boys. 06. Kappa. Kappa. Co je kurva tohle? OK, nech mě hára, teď budu muset pozbírat ty hvězdičky, jak se nedostanu dál. NIM HS proudly presents Radio Kappa. Hello Twitch chat. Did you guys know that Forsen loves stereo effects on cancer music? Follow the snow chugger. Clap your hands to the side you're hearing. Type pog champ when it's centered. With a the pleasure is mine. The sound of fire. I want to be a big shot. And learning how to play the game. And it won't be long now. For all the people over there. Do it, Dad! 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 Do it, Dad!
Good game. My greetings. Ten death je čistý, nefiltrovaný Hitler. Baby rage. Never lucky. Baby rage. Kevin. Kevin. You have a Hearthstone coach, don't you? Kevin's the guy who tells you all the plays to make, doesn't he? Yeah. Oh my god, you're so lucky. My greeting. Oh, baby, it's triple. Good game. Radio Kappa. Moc. Failed at the game. Ah! Píču! Takový krásný speedrun jsem teď zajebal. Mám tě. A co jsem tím jako udělal? Co jsem tím udělal? Počkej, jak se jako pak dostanu nahoru? Jo, ono ti to dá triple jump. Kámo, mě nefunguje mezerník. Ty pí... NIM HS proudly presents Radio Kappa. Hello Twitch chat. Did you guys know that Forsen loves stereo effects on cancer music? Follow the snow chugger. Clap your hands to the side you're hearing. Type pog champ when it's centered. Tohle nestihnu, já to teď pojebu. Baby rage. Baby rage. Boj to je čas zahrát nějakou normální hru. Baby rage. My greeting. Pičo. Good game. Let's go, chat. Let's go. Let's go, man. Just
Do píči! Chat spam 30%. Come on, let's go. You're punished. Oh my god. Look at his face. Oh my god. Punish! Mám to, kokot. Co? Forsen boys. Sám. Ty, to nejde vyskákat do piči. NIM HS proudly presents Radio Kappa. No, jako ne, ne, čest. Jak to jako máš udělat? Ne. Tohle je blbost, kámo. Tohle nejde, podívej se, jak to je všechno na blízko spálně. Tohle je úplně spálně cancer. Tohle je blbost, kámo. Tohle je fakt píčovina, aby si tohle dělal. NIM HS proudly presents Radio Kappa. Hello Twitch chat. Did you guys know that Forsen loves stereo effects on cancer music? Follow the snow chugger. Clap your hands to the side you're hearing. Type pog champ on chat. Chat, až to odehrajete vy a pošlete mi klip, tak to odehraju, ok? Do té doby držte píču. Tohle nebudu hrát, to by zabralo 8 hodin doslova, kámo, bych si zabil stream vlastní, nebudu tadyhle s tím mrtky dělat speciálně, který jsou dělaný vyloženě už unfucking playable. Stačilo. Good game. My greetings. Oh my god, Forsen just missed me, so. Never lucky, baby rage. Baby rage. Never lucky. Baby rage. Ty vole, tyhle botce. You have a Hearthstone coach, don't you? Kevin's the guy who tells you all the plays. Hop, hop. Yeah. Tady to máš? Oh my god, dude. You're so lucky. My greeting. Se ukradený z Redditu. Good game. Relax.
NIM HS proudly presents Radio Kappa. Hello Twitch chat. Kem se hodí za 42 měsíců, Dark Vinde dík za 13, Radu na hodík za 10, Michalus dík za 2 a Lipo dík za 10. Clap your hands to the side you're hearing. Type Pog Champ when it's centered. Ty vole, to je zase skok, ty píčo. Čedě, neříkejte Vojtěchovi, že ten prostřední bodec je třeba na to kliknout a on zmizí pepelau. Ale píču. Good game. My greetings. Ale jako co mám dělat? Oh my god, Forsen just misslyšel. Never lucky, baby rich. Baby rage. Never lucky. Baby rage. When you listen to the radio. Kevin. Kevin. You have a Hearthstone code, don't you? Kevin's the guy who tells you all the places. Koko, ty už mě pusť. Oh my god, you're so lucky. Tam máš jako kurva přeskákat do píči. Hraj za trest? Prej za trest, lol. Kámo, co jsem nějaký normý streamer, co? Za 7000 sabů se potrestám videohrou. Hovno vole, tohle je můj denní chleba, já tyhle sračky hraju pořád do hajzlu. Kámo, soy boy streameri, tak to bijeme. Prej za trest, lol. Čet. Za trest, s ním lžičku z kořice. Fucking hilarious and original. Kurva, tohle si skáču docela těžko. Marty EU, vítej tady v Sub Clubu. Let's go. Chat spam 30%. How good is that? Come on, let's go. No, you're punished. Oh my god. Look at his face. Oh my god. Punish! Zero six. Forsen boys. 06. Forsen. Well met. Oh, skoro. Forsen boys. 06. Kappa. Da-da-da-da. NIM HS proudly presents Radio Kappa. Hello Twitch chat. Did you guys know that Forsen loves stereo effects on cancer music? Follow the snow chugger. Clap your hands to the side you're hearing. Type Pog Champ when it's centered. The pleasure is mine. Tohle je fakt mrtka, kámo. Ten triple jump, proč kurva? Když už double jump samotný je dostatečně cancel. Proč tam dává tři, tyhle? Chce udělat třeba, já nevím, 18 jumpů po sobě. Všechny pixel perfect, nebo tak něco. Běž na Fall Guys. Za prvý píšeš kapslokem, za druhý seš pleb, za třetí fuck. Byliš mi prdel. Oh, ty píče.
My greeting. Good game. Radio Kappa. Ty vole, to je fakt mrtka. Já už to nemůžu, kámo, to jsou fakt jeden pixel perfect jump, za druhým už je to úplně sere. Kámo. Já to ani nestínu zmáčknout, ten mezerník, kámo, jak kurevsky rychlý to je. Tyhle pyramidový jumpy. Jdu hrát Fall Guys, vole, mrdám na to, kámo. Půl jedný, kámo. Jdu hrát nějakou relaxační hru. Jdu hrát nějaký, ty vole, nějaký chill nebo něco. Prdel pozná středověk. Kolik ti mám poslat, aby mi dali mody Anban za to, že jsem napsal et jdeš Fall Guys, když stejně jdeš? No, I don't think so. Hail to the king, baby. True, and yeah, that's pretty true. That's true, and yeah, that's true. That's true. That's true. That's pretty true. That's pretty true. I mean, VMHS proudly presents. That's true. Yeah, that's true. That's hello, true. Twitch that's chat. Fucking true. Did you guys know that that's how it is. Yeah, Janan Banu, kamo. Follow the snow chugger. Clap your hands to the side you're hearing. Hey. Type Pog Champ when it's centered. The pleasure is mine. I want to be a big shot. Alone and off to play the game. And it won't be long now. For all the people know my name. Do it, Dad! Well met. Oh.
My greetings. Oh my god, Force is just this lethal. Never lucky, baby rage. Baby rage. Never lucky. Baby rage. When you listen to the radio. Kevin. Kevin. You have a Hearthstone coach, don't you? Kevin's the guy who tells you all the plays to make them. Beach. NIM HS proudly presents Radio Kappa. Hello Twitch chat. Did you guys know that Forsen loves stereo effects on cancer music? Follow the snow chugger. Clap your hands to the side you're hearing. Type Pog Champ when it's centered. When I was a little boy. Kurva, jak to mám jumpnout? Good game. My greetings. Jsem jedinej, komu se ta songa fakt líbí. LULV nejvíc si tu vybuju for samples. Baby rage. Kevin. You have a Hearthstone coach, don't you? Kevin's the guy who tells you all the plays to make them. Yeah. Oh my god. To je fakt píčovina, Pexel Perfect, mrtka skurvená. My greeting. Lixit 32, 34, vítej tady na streamu. It's fucking yours. Radio Kappa. Hej. Jak? Tam mám proskočit. AIDS, shit in my ass. Thank memes, bro. Hello. Well met. Tuck from. What the fuck is this? Boy next door. Chat spam 30%. Hulk, come on, let's go. Let's. No, you're punished. Oh my god. Ty píčo, teď jsem to měl. Když dáš ten sekret, ty bodáky zmizí. Kámo, doslova v tom secretu bych byl mnohem delší dobu, než když přeskáču ty bodáky. 06. Forsen was. 06. Forsen. To je fakt otravný hovno, kurva. Proč to musí být tam nahoře? Forsen was. 06. Kappa. NIM HS proudly presents Radio Kappa. Hello Twitch chat. Did you guys know that Forsen loves stereo effects on cancer music? Follow the snow chugger. Clap your hands to the side you're hearing. Type Pog Champ when it's centered. When I was a little boy. Next door. On the neighbor. Well met. And I can still remember. The pleasure is mine. The sound of fire. I want to be a big shot. And learn how to play the game. To je kurva tak rychlý. My greetings. Champions. And I always wonder, when will I be the number one?
Oh my god, Force is just this lethal. Never lucky, baby rage. Baby rage. Never lucky. Baby rage. When you listen to the radio. Kevin. Kevin. You have a Hearthstone coach, don't you? Kevin's the guy who tells you all the plays to make, doesn't he? Yeah. Já to nepřeskočím tu pyramidu nahoře, ty vole, to je prostě ten nejhorší typ skoku a jsou dva po sobě instantně. Radio Kappa. Vojto, pust si tohle na odreagování, tohle si ty, co dokončuje Force Bice 2 LULV. Kurva! Chat spam 30%. Let's go. Oh my god. To je joke, ty vole, ta pyramida na konci. Ty musíš zapadnout do tohohle pixel perfect. A pak udělal mini jump. A hnout se do trošku doprava a pak instantně udělat ještě jeden velký jump. NIM HS proudly presents Radio Kappa. Hello Twitch chat. Did you guys know that Forsen loves stereo effects on cancer music? Follow the snow chugger. Clap your hands to the side you're hearing. Type pog champ when it's centered. Kurva, já jsem taková legenda, ty píču. Já prostě doslova každej kámo má takový štěstí, že sleduje zrovna God Gamera, doslova stělesnění řeckých bohů v tomhle těle. Nechtěl bych mít sabau nějakých pussy ass streamerů, kteří se rozbrečejí. Jakmile to začne být krapet těžký, nebo to začne být krapet dlouhý. Počkej, co to kurva je přede mnou? No jistě. God Gamer, který nedal se kryt, no nevím no. No nevím no, napíšu to. My greeting. Ah, picha. Radio Kappa. Radio Kappa. NIM HS proudly presents Radio Kappa. Hello Twitch chat. Did you guys know that Forsen loves stereo effects on cancer music? Follow the snow chugger. Clap your hands to the side you're hearing. Type pog champ when it's centered. The pleasure is Oh, ty vole.
Ten trojitej skok, to je taková píčovina. Kamo, já se vsadím, že vyjde Force and by 3 a tam doslova budeš mít prostě 5 skoků po sobě. Pixel perfect, kámo, vyhejbat se osknu. To je sračka, to je. Tím, že jebe normálně už. Kámo, teď ty devs jako, vole, kouří krek, nebo co jako? Já nerozumím, yeah. Jak se tam mám jako prosmíchnout. Radio Kappa. Ježiši Maria. Já na to nemám čet, já na to fakt nemám už. Shit in my ass. Thank memes, bro. Hello. Well met. Tuck from. What? The fuck is this? Boy next door. Chat spam 30%. Hulk is that? Come on. Let's go. Let's. You're punished. Oh my god. Look at his face. Oh my god. Punish. Oh, bitch. Zero six. For some boys. 06. Tohle je tak kurevský těžký. Ahoj Vojto, přišel jsem ti zrujnovat život, Feels Okay Man. NIM HS proudly presents Radio Kappa. Hello Twitch chat. Did you guys know that Forsen loves stereo? Gua gua gua. I hurt myself today to see if I still feel. I focus on the pain, the only thing that's real. The needle tears a hole, the old familiar sting. Try to kill it all away, but I remember everything. What have I become? My sweetest friend, everyone I know goes away in the end. And you could have it all, my empire of dirt. I will let you down, I will make you hurt.
I wear this crown of thorns upon my liar's chair, full of broken thoughts I cannot repair. Beneath the stains of time, the feelings disappear. You are someone else. I am still right here. What have I become? My sweetest friend. Everyone I know goes away in the end. And you could have it all, my empire of dirt. I will let you down. I will make you hurt. Streamer umře v přímém přenosu, chat spamuje F. Proč děláš cosplay na Mášu, sač? Be some way out of here, said the Joker to the thief. There's too much confusion, I can't get no relief. Businessmen they drink my wine. Seber se do píči, náš tělocvikář vždy říkal, když si myslíš, že už nemůžeš, tak můžeš dvakrát tolik. Co je tohle z toho za dětskou stupidní videohru? Když nemůžeš při Davech zakřič prostě z plných plich, že slovo nejde, neexistuje slovo nejde, neexistuje, když nemůžeš při Davech zakřič prostě z plných plich, že to dáš, na to máš, že to dáš. NIMHS proudly presents Radio Kappa. Hello Twitch chat. Did you guys know that Forsen loves stereo effects on cancer music? Follow the snow chugger. Clap your hands to the side you're hearing. Type hog chant when it's centered. The pleasure of mine. True and yeah, that's pretty true. That's true and yeah, that's true. That's true. That's pretty true. That's pretty true. I mean,
That's true. Yeah, that's true. Good game. That's my dream. That's how it is, dude. Už to chce dovolenou. Oh my God, Forsen just missed me. Never lucky, baby rage. Baby rage. Never lucky. Baby rage. Kevin. Kevin. Do you have a Hearthstone code? Kevin's the guy who tells you all the places, doesn't he? Yeah. Oh my God, you're so my greeting. To je píčovina. Good game. Radio Kappa. AIDS, shit in my ass. Thank memes, bro. Well met. Tuck from. Řeknu ti něco, co už víš, tahle hra není jen samý slunce a duha, je to hodně zlý a tvrdý místo a i když si sebe silnější, srazí tě na kolena a nechá tě klečet, když to připustíš, nikdo nerozdává tak tvrdý rány jako Ugandani, ale jde o to, kolik ran uneseš menší než 3. Zero six, Forsen boys. Well met. Forsen boys. 06. Kappa. Kappa. Fucking shit in my ass. Píča, kurva, jeden skok. NIM HS proudly presents Radio Kappa. Hello Twitch chat. Did you guys know that Forsen loves stereo effects on cancer music? Follow the snow chugger. Clap your hands to the side you're hearing. Type pog champ when it's centered. The pleasure is not. I want to be a big shot. I'm not enough to play the game. And it won't be long now. Já jsem fakt kreten, kurva, do píče. Good game. My greetings. Oh my God, Forsen just missed me. Never lucky, baby rage. Baby rage. Never lucky. Baby rage. Kevin. Kevin, do you have a Hearthstone code? Kevin's the guy who tells you all the places. Yeah. Oh my God. Hey, fuck, mrtka, kurva, ten volnej pád. To jsem si říkal týden zpátky taky. Well met. My greeting. Good game. Radio Kappa. Pičo, tam toho je! We'll be right back.
AIDS, shit in my ass. Thank memes, bro. Well met. Tuck from. What the fuck is this? Boy next door. Chat spam 30%. Come on, let's go. Oni kámo, to je schválně. To je prostě schválně udělaný. Je zle. Kurva, střel dole do toho savu, sice budeš začínat mezi gači hlavama, ale něco tam vymyslíš a nebudeš to dolů znova skákat. Bráško, ty nemůžeš odsuť střelit semle. Tady je neviditelná kostka vždycky, ty save jdou sebrat jenom, když jsi úplně v nich. Ty vole, ty jsi na prvním streamu, nebo co? Jebe ti? Hello Twitch chat. Did you guys know that Forcing Love Stereo effects on cancer music? Follow the snow chugger. Clap your hands to the side you're hearing. Type Pog Champ when it's centered. Ale hovno. Good game. My greetings. Oh my god, Forsen just missed lethal. Never lucky, baby rage. Baby rage. Never lucky. Baby rage. Kevin? Kevin. Do you have a Hearthstone coach, don't you? Kevin's the guy who tells you all the plays, don't you? Yeah. Oh my god, you're my greeting. Oh, baby, it's triple. Good game. Radio Kappa. Mám to, ty kokot. Kámo, proč je tady další Ugandan, ty vole? Hey, fuck, mrtka. Jak se jim máš, ty vole, vyhnout? Hej, ty vole, tomu devovi jebe normálně prostě, kámo, na tadyhle ten stage si prostě sjel masivní lineu kokeše a prostě dal všude Ugandany, i když to vůbec není vtipný. Tak to mi jebe, bráško, tohle je prostě joke. Ty padáš mezi dvě gači hlavy a jdeš nahoru, kde jsou další dva Ugandany. Tak to je fucking hilarious, to je fuck good one dev. Jak ho mám vylákat, kámo, bez toho, abych tam skočil. To je sračka tohle, to je fakt odpad design. Tohle bylo tisíckrát vtipnější udělaný v té první hře. Toto už je prostě jenom otravný jak píča. Kámo, to je šouk. Kdybych měl neomezený jumpy tady, jako když se vyhejbáš těm duckerzí faceů v první hře, není problém, ale ty tady nemůžeš kontrolovat to, jak padáš, protože máš omezený jumpy. Je fakt sračka. Ale tak vylez, kurva! Nimbus.
NMHS proudly presents Radio Kappa. Hello Twitch chat. Did you guys know that Force and Love Stereo effects on cancer music? We sure thought that. Clap your hands to the side you're hearing. Type Hog Champ when it's centered. Už jsem to skoro měl. Kámo, on vyjíždí od spoda, když ty doskakuješ nahoru. Proč nevyjíždí z vrchu, aby si měl aspoň mikrosekundu na to se mu vyhnout? Proč vyjíždí ze spodku, na který ty málem nedoskočíš, protože to je maximum jump, který Kripl tohle designoval. To je tak debilně nadizajnovaný, že se mi chce plakat z toho, jak prostě kriplovsky udělaný to je. No mě je zle. My greeting. Good game. To se nejde, ty vole. Časovat kámo jednoho druhého Ugandana plus 3 jumpy plus 2 proti směru jedoucí. To by je bebráško. NMHS proudly presents Radio Kappa. Hello Twitch chat. To není vtipný, kámo, to se není funny. Kurva, může to někdo říct tomu devovi, to se není funny. Dát sem kámo 10x po sobě, ten samej ty vole, ten samej trik. Kámo, kdyby se mu aspoň dalo vyhnout, ale ty jediný co, tak musíš spoléhat na to, že stihne ta postava spadnout dostatečně rychle. To je fakt pojeb tohle. Good game. My greetings. Oh my god, Force is just misleading. Never lucky, baby rage. Baby rage. Never lucky. Baby rage. Kevin. You have a Hearthstone coach, don't you? Kevin's the guy who tells you all the plays and doesn't he? Yeah. Kamo, co to je za jump? Oh my god, you're... Ale se nejde, kámo, já to vypínám. Já jdu fakt do prdele, tohle je joke. Good game. Radio Kappa. Co to je, ty koko? Musím jí zastavit uprostřed? Jo. Kámo, tohle není funny. Let's go! You're punished! Oh my god! Look at his face! Oh my god! Punish! Oh,
06. Forsen Boys. 06. Forsen. Well met. Ach, jo. Forsen Boys. 06. Kappa. Kappa. To je sračka, kámo, sorry, ale tohle to fucking odmítám hrát. To je... To ani není vtipný už. Bylo to funny, tak do třetího levelu, pak už tady už je to prostě ty poslední tři levely, už to je na sílu moc těžký zbytečně. Ty už se jako dostáváš do té části, kde to akorát zbytečně natahujou prostě sračkama. Protože tam jako... Jedna věc je, vole, nějaký challenge, druhá věc je, že tam vyloženě to zaspamuješ random hovnama. Aby si to procházel každou tu pasáž 20krát, protože po každý se objeví nějaký jináčí Ugandan, který tam není vidět. Když tam je Spike, tak ho vidíš. Jo, ale tady je prostě 20 schovávaček, který nejdou nějak prediktovat. Takže ty musíš 20krát po sobě chcípnout, aby si znal tu cestu, než to můžeš udělat. Tudíž to nejde udělat na first try, jo. A furt musíš chcípat. Je to tak postavený. Resident Sleeper Design. This is the fuck trash.